Tak, ahoj, dneska si jdeme dělat kukýsky. Americký sušenky, které oni jíjou ke svačině, ke snídaní, berou si je do boxu, do práce, prostě je to vyloženě jejich věc, kterou jíjou pořád. Takže, tady mám 150 gramů mouky, hladké, do toho si přidám necelou půl lžičky prášku do pečiva, špetku soli a tohle si promíchám. To nechám teďka bokem. Tady mám 100 gramů másla, 50 gramů třtinového cukru, 100 gramů klasického cukru, pokud nemáte třtinovej, dejte jenom obyčejný, nic se nestane. A tohle je potřeba si vyšlehat v mixeru, teda jakoby utřít. To znamená ne šlehací metlou, ale tou třecí. Jakmile to bude, tak do toho zašleháme ještě jedno vejce. Tak tady mám teda vyšlehané to máslo s cukrem a s tím vajíčkem. Teďka je potřeba do toho mouku, kterou jsme si tam dali s tím pečicím práškem. Opět to promíchat, jakmile to promícháme, tak 50 gramů čokolády, mám to půl na půl mléčnou a hořkou, a 50 gramů posekaných ořechů, jakýchkoliv. Tak já to tady mám promíchaný, jo, už i s tou čokoládou a s těma ořechama, takže je potřeba to tady odšolíchat a samozřejmě promíchat i takhle, protože samozřejmě záleží od výkonu vašeho robota, ale zase nechceme to v tom robotu nechávat dlouho, aby se nám ta čokoláda a ty ořechy tam úplně nerozšmelcovaly. Takže já to vždycky jako takhle zlehka domíchám, aby to bylo všude. Myslím si, že jsme asi hotoví. A teďka ty kukisky se dělají lžičkou, takže vlastně nekuličkujou se v ruce, takže lžičkou. Takže takhle. Já si to teda tady někde postavím a jenom se smetete na ten plech. Nechte tam dostatečný rozestup. Dost často se mě teda slijou, jo, ale nechte tam aspoň takový, no prostě na ten plech takhle 4 bych dala do jedné řady, víc ne. Já s tím tvarem si právě nemusíte lámat hlavu, protože ono, jak se to rozteče, tak si to ten svůj tvar udělá. Já, mně by si to stejně dělalo líp rukama, ale takhle je to prostě tak, jak by to mělo být. Každopádně žádný pečící papír, žádný vymaštěný plech, nic. A teďka to šoupneme takhle do trouby. A do trouby vyhřáte na nějaký 170 stupňů. Na nějaký 6, 7, 8 minut, záleží podle toho, jak vám to peče, takže já jdu do trouby. Tak vytáhla jsem to z trouby, pekla jsem to dneska 8,5 minuty. Z té trouby se to vytahuje tehdy, když jako to chytne barvu. V tu chvíli jsou ty kukisky úplně měkký, ale stačí 10 minut venku a už jsou tvrdý, tak jak mají být. Jo. A vevnitř prostě krásný, křehký. No, určitě do toho běžte. Akorát, že vám to teda doma bude mizet pod rukama, já typu, že zítra, když přijde dítě, tak nebudou, no. Takže dobrou chuť a pojďte si to udělat taky.